To je chudící, ale prší taky kde se mu zvenku nebude, no. Ale nic, mě se, kámo, mě se. Kecám, ale nevystupuj, ty žuráku. Oh, teď jsi nebyl, to je nebyl, on umřel, já ho zabil. Bože! Ty můžeš jet klidně tady. 150 kolegů primary. Těžká 1050. Zajišťujeme kolegy. Ty jsou v piči jakoby, no. Ty jsou jako, ti doletěli doslova. Jaký byl let, kolegové? Pane bože. Vyžije to ještě. Kurva! No, já dubí ne. Naschle. Paveno. Že jsi se nechal otevřeno teda. Koronera. MSK! MSK! Koronera. Koronera pro moje pocity. Motorkou. Ale tak třeba chtěla něco důležitýho, chápeš? Tak to napíše na dispatch. No, tak... Blok. Skoro. Sever, proučevení. Ale dobrý, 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 kadec, super. Tak on tak, že stávám. Tak ještě, jo, takhle, jako jsi mu bratranec. No, povolání bratranec. Jo, mohli, ale já nemám prachy vůbec teď. Však si včera predal radio za 800. No jo, no. Bylo otevřený kasino. Nie, presen. 500 jsem tam prohrál. No jo, no. Život.